Rok 2020 by se mohl zdát tak nějak nepovedený. Já bych to ale zas tak černě neviděla. Narodilo se přes 80 tisíc dětí. Motýlům se letos dařilo jako už dlouho ne. A konečně jsme také měli víc času na sebe a na rodinu. Společně se teď podíváme, jaký byl závěr roku v našem regionu. Vítám vás u zpráv televize ZAK. I přes všechna letošní omezení jsme v říjnu v Plzni o filmový festival finále nepřišli. Během 6 dnů se uskutečnilo více než 100 filmových projekcí, ze kterých si Zlatého ledňáčka za nejlepší celovečerní film odnesl snímek Budiš světlo. U studentské poroty zase zaboroval film Vlastníci režiséra Jiřího Havelky. Budiš světlo. Právě tento snímek nejvíce zabodoval u mezinárodní poroty filmového festivalu Finále Plzeň v kategorii celovečerních filmů. Cenu si na slavnostním zakončení převzal producent snímku Petr Oukropec. Budiš světlo, režie Marko Škop, producent Artiléria Marko Škop a Jan Miliš, negativ Petr Oukropec a Pavel Strnad. Česká televize bude vysílat v premiéře v rámci svého slovenského pásma tuším 15. října, což je příležitost pro diváky a pro ty, kteří nestihli film vidět v kinech, i tohle ten mimořádný film zhlédnout, je stále aktuální a taky nás neobrazí. U studentské poroty pak zvítězil film Vlastníci. Já bych chtěl jménem režiséra Jirky Havelky a producenta Marka Jiříčka říct jednu věc. Děkujeme. Nejlepším dokumentárním filmem se stal snímek Solo. 33. ročník filmového festivalu Finále Plzeň se konal od 25. do 30. září. Ten celý přesun z jarního termínu na podzimní byl velmi hektický, ale já musím říct, že co se stalo tady na festivalu a jaká vlastně atmosféra tady byla, tak to bylo až neuvěřitelné pro mě. Nás strašně těšilo, že lidi chodili přes ta všechna omezení. Velký sál Měšťanské besedy byl dokonce 5x zcela vyprodaný. Nakonec se to podařilo u snímku Bábovky, u snímku Šarlatána, u snímku Karel. Dokonce ty filmy, říkám, že se to podařilo 5x, protože Bábovky i Šarlatán měli reprízu a dokonce tedy se podařilo je vyprodat 2x. Jiné snímky se ale kvůli současné pandemické situaci plné bezpečnostních opatření museli smířit s tím, že na ně přišlo méně diváků, než by si zasloužili. Jsme rádi prostě, že ten festival tu je. A já se těším, že příští rok bude zas a že už nás nepotkají tahle ta všechna omezení, protože pro všechny ty umělce, ať jsou to filmaři, divadelníci, muzikanti, je tohle v období velmi, velmi krušný. O Zlatého ledňáčka se ucházelo 9 snímků v kategorii hraný a animovaný celovečerní film, 8 dokumentárních snímků, 7 seriálů v soutěžní sekci televizní a internetová tvorba a ve stejné sekci 6 filmů a minisérií. Studentských krátkometrážních snímků soutěžilo 6. Michaela Adámková, televize ZAK. Cestovat po světě můžeme alespoň skrz plzeňskou zoo. Od podzimu se může pochlubit novým altánem vybudovaným ve stylu asijské zahradní architektury. Altán je koncipován jako oddechový, meditační a relaxační prostor, ve kterém najdete nejen rostliny čínské kultury, ale také zlaté rybky. Tak co si budete přát? 3, 2, 1, střihnem. Každý si nechte na památku svůj kousek. Otevření asijského pavilonu provázela nejen děkovná slova od vedení zahrady, ale i ochutnávka zvyků z Dálného východu. Teď vám ukážu takový tradiční čínský očehový obřad. Náměstek primátora si dokonce pro tuto příležitost půjčil tradiční kimono, ve kterém přišel na slavnost. Je to myslím krásná věc, návštěvníci zoologické to velmi ocení. Víte dobře, že minulý rok jich bylo historický rekord 500 000 návštěvníků, takže je to věc, která myslím si z mého pohledu se lidem bude velmi líbit. Je to krásný prostředí. Myslím, že zoologická tady bude pořádat za čas i nějaké svatby a myslím si, že to lidé opravdu užijí. Především uvidí ten pavilon zlaté rybky jako tradiční čínskou stavbu, která ve svých útrobách skrývá porcelánové nádoby s vlastně domácím mazlíčkem Číňanů, zlatou rybkou v několika jejich barevných a tvarových provedeních, taky spoustu symbolických rostlin, symbolů
čínského zahradničení i celé čínské kultury a v suterénu také terárium s vzácnými krokodýlovci čínskými. Tento projekt vlastně vznikl v rámci projektu Stopy člověka v přírodě, což je rozsáhlý projekt v naší zoologické a botanické zahradě, který má mnoho etap a vlastně tuto jsme asi uprostřed výstavby těch jednotlivých projektů. Takže v rámci té asijsko-japonsko-čínské zahrady tady na těch 2 hektarech jsme kolega hlavně vymyslel tuto stavbu, altán plovoucích ryb nebo altán zlatý rybky. Naštěstí jsme měli to štěstí, že jsme mohli začít ještě před dopadem pandemie na městský rozpočet. Je to druhá největší investice za poslední, řekněme, 2-3 roky. Je to krásná věc, říkáme tomu asijská zahrada. Využití altánu nabízí mnoho variant, nejen prohlídku a poučení, ale třeba i společenské akce, například svatby. Občas bychom to chtěli udělat i třeba tradiční čajový obřady při nějaký příležitosti. Stavba asijské zahrady a altánu vyšla na 12 milionů korun s tím, že jen bezbariérový přístup stál téměř 3. Z Plzně Miroslav Sedláček, televize ZAK. Teprve nedávno se otevřela část Husovy ulice, kde se v polovině října utrhla z budovy lékařské fakulty 15-metrová podkrovní římsa. Sutiny naštěstí nezasáhly žádného chodce, poškodily ale 2 zaparkovaná vozidla a pouliční lampu. Proč k nehodě došlo, to se stále neví. Hustá oblaka prachu a sutiny podkrovní římsy ležící na chodníku i silnici. Tak to vypadalo dnes časně ráno v Husově ulici v Plzni, kde zasahovali policisté a několik jednotek hasičů. Nám byla událost nahlášena ve 4 hodiny ráno. Bylo to hlášeno nějakým svědkem, který slyšel ránu dopadu těch trosek. My jsme přijeli na místo, zjistili jsme, že došlo k pádu asi 15-metrové podkrovní římsy z budovy, kterou užívá Lékařská fakulta Univerzity Karlovy. No, kolem ráno bylo velká rana. Já jsem zbudil ve asi 3:50. Já jsem myslel, že začíná nějaká katastrofa. Při události nebyl naštěstí nikdo zraněn. Trosky budovy ale poškodily lampu a několik zaparkovaných vozů. My jsme provedli průzkum, aby jsme zjistili, zda se pod těmi troskami nikdo nenachází. Ten byl naštěstí negativní. A dále jsme se šli podívat dovnitř do budovy, abychom zjistili, jestli ten pád tu budovu nějakým způsobem nepoškodil, jestli třeba není uvolněný krov, který by se mohl nadále zřítit. Na základě doporučení statika zůstává i nadále část Husovy ulice uzavřená. Z důvodu zřícení římsy v Husově ulici muselo dojít k odklonu autobusových linek číslo 28 a 41 z této ulice. V současné chvíli tak není obousměrně obsluhována zastávka divadlo J.K. Tyla. Příčiny nehody zatím nejsou známé. Fasáda budovy byla rekonstruovaná teprve před 7 lety. Podle mluvčí děkanátu Barbory Černíkové zaměstnanci budovy lékařské fakulty budou nyní pracovat z domova a výuka nebude událostí nijak narušena. Z Plzně Klára Typanová, televize ZAK. Město prodává kulturní dům Peklo, jehož stav odpovídá názvu. Peklo. To je už 2 roky kvůli havarijnímu stavu uzavřené. Nad velkým sálem je poškozen strop a krov napadly dřevokazné houby. V městské soutěži je tak kulturní dům nabízen za minimální kupní cenu ve výši 10% ceny obvyklé. Před 2 lety muselo být známé plzeňské Peklo okamžitě uzavřeno. Před plánovanou rekonstrukcí se totiž zjistilo, že celý krov i zastřešení historického sálu jsou v havarijním stavu. Na nákladnou opravu nemá peníze, proto se ho město rozhodlo prodat. Cena vlastního odhadu je 66 milionů. Nicméně si uvědomujeme, že za tuto cenu je objekt v podstatě neprodejný. Proto jsme se rozhodli určit cenu na základě soutěže, která proběhne, a jako vyvolávací cenu jsme dali 10% této částky, což je zhruba 6,6 milionů. Bohužel je to v takové stádiu, že se to prostě prodat musí, to je jediný způsob. A můžeme být rádi, pokud se nějaký kupec vůbec ozve. Podle něj jsou za stav kulturního domu zodpovědní představitelé města. Ta politická odpovědnost je tady jednoznačná. Ty politické strany, které jsou ve vedení města, se nestřídají za posledních 20 let moc. Takže odpovědnost je jasná. Nechali zdevastovat Peklo do takového stavu, jakém je. Kulturní dům Peklo patří mezi nejvýznamnější kulturní objekty v Plzni. Proto
protože je památkově chráněné, musí být veškeré stavební práce prováděné se souhlasem památkářů. Nicméně památková ochrana jako taková neznamená, že by s tím domem nešlo vůbec nic dělat. Je možné ho transformovat nebo adaptovat k nějakému třeba i jinému účelu. Je přípustné do něj vložit i nějaké prvky současné architektury. Hlavní podmínkou je tam dlouhodobé využití velkého sálu na kulturní a společenské akce a zároveň zde nesmí být provozovány služby, jako je ubytování, vyjma tedy hotelu a penzionu, různé erotické služby, prodej zbraní a střeliva, prodej použitého zboží, trhy. Z Plzně Michaela Adámková, televize ZAK. Majitelé lesů si ani letos na nezájem o vánoční stromky stěžovat nemohli. Nejvíce si lidé vybírali jehličnan, co v Mrazíkovi nejraději roste mezi modříny. Jedličku. Populární byl ale i stříbrný smrk a velkým trendem byly i stromky v květináčích. I tento rok ale lesníky potrápili zloději. Vybrat ty nejvzrostlejší, uříznout a připravit na odvoz. Jaroslav Kadlec pracuje jako lesník. Spolu se svou kolegyní vyráží před Vánocemi do Rokycanských lesů pro vánoční stromečky. Momentálně jsme v fázi, kdy jsme připraveni na takový ten prvotní nával prodeje a řežeme do zásoby, aby jsme mohli postupně navážet. Momentálně nejvíc na obyt jdou jedle a smrky stříbrný. Jejich plantáž založili v průseku pod elektrickým vedením, v místech, kde by velké stromy růst nemohly. Tady se máme ty stromky, ty jsou tu nějakých 6-7 let, jedle roste klidně 10-12 let. Lesníci tady nad Rokycany vytěží denně na 200 stromků, které postupně ozdobí až 2000 domácností. Trendem jsou v posledních letech vánoční stromy v květináčích. Lidé je letos podle plzeňské zahradnice už skoro vykoupili. Buď ten stromek můžou mít delší dobu v tom květináči a používat ho víckrát, anebo potom, když mu najdou správný místo v zahradě a můžou si zkrášlet s ním zahradu. Jaký budete mít vánoční stromeček? Žádnej, protože bydlím v 1-1, tam ani stromeček nejde dát, jsem na chatě, tam mám stromů okolo, já si tam vždycky něco pověsím. Už máme od včera, je to kavkazská jedle. I přes dostatek vánočních stromků na prodej se ale majitelé lesů stále potýkají se zloději. Jaroslav Kadlec nachází každý rok v polesí až 100 pařezů po ukradených jehličnanech. Volíme taktiku, že hezký stromky, který nebudeme vyřezávat, který by nám na pasece chyběly, zohyzdíme, takže jim ulomíme nebo uřízneme nějakou pěknou větvičku a ten strom vypadá tak, že už si ho nikdo domů nedá. Pokud by se lidé přesto rozhodli opatřit si ozdobu obýváku nelegálně, hrozí jim až 15-tisícová pokuta. Z Rokycanska Jiří Vízner, televize ZAK. I přes všechna omezení a zákazy děti ani v letošním roce o Mikuláše nepřišly. Poptávka o něj byla veliká, a to i přesto, že svůj každoroční kostým musel doplnit o roušku a v košíčku si nesl dezinfekci. Rouška po dvou si, v košíčku dezinfekce a od čerta pěkný odstup. Letošní Mikuláš bude tak trochu jiný. Podstatné ale je, že nakonec přijít může a podle našich zpráv se koronaviru nebojí. Tedy alespoň trojice, která bude chodit v Plzni Koterově. Nebojím, protože teďko už je, dalo by se říct, tak nějak po tom nouzovém stavu a po té největší nouzi, co teď byla. A rozhodli jsme se, protože právě lidi moc nepočítali s tím, že by něco takového bylo, tak doufáme, že budeme mít hodně zájemců. Rozhodli jsme se chodit v Koterově, protože tady byla skupina, která už nechodí. Nebeskopekelná skupina s Mikulášem v čele nechávala rozhodnutí na poslední chvíli. Rozhodli jsme se na poslední chvíli, protože jsme vlastně nevěděli ani, jak to bude, jestli furt nebude nouzový stav, nebo jak vlastně, jestli nebudeme doma až do nového roku. Poptávky po spravedlivém Mikuláši, hodném andělovi a divokém čertu jsou navzdory opatřením velké. Je to vidět na sociálních sítích. Ti, kteří návštěvu Mikuláše naopak nabízejí, mají práce víc než dost. Jedné z družin na Lochotíně přišlo hned 250 žádostí. Není divu, nadílka od Mikuláše má velkou tradici. Ta mikulášská tradice se samozřejmě odvozuje od postavy svatého Mikuláše z Myry, z Malé Asie. Ten žil někdy na přelomu 2. a 3. století. S jeho postavou je spojeno mnoho legend, které právě vyzdvihují jeho, dejme tomu, štědrost. Mikulášské pochůzky ale neměly na českém venkově stejnou podobu jako dnes. Dají se přirovnat k pochůzkám masopustním.
V družině byly kromě anděla a čerta i další masky, například smrtka nebo kominík. Spíš koledovali v těch staveních. Dětem se připravovali na, právě na Mikuláše takové zvykoslovné předměty, respektive jablíčka zdobená různými sušenými plody, namočeným hráškem a podobně. Mělo to i své označení Mikulášská zahrádka. Dnešní podoba mikulášské návštěvy se od té doby podstatně změnila. Letos je to ale poprvé, kdy nadpozemská trojice dorazí s dezinfekcí a v rouškách. Z Plzně Michaela Adámková, televize ZAK. Tak to byly zprávy roku 2020. Děkujeme, že jste s námi a na viděnou v příštím roce.